Je 24. července roku 1952 a v Helsinkách je v plném proudu jeden z nejočekávanějších závodů olympijského programu. Finále běhu na 5 kilometrů. Všichni si kladou otázku, jestli Čechoslovák Emil Zátopek, bezmála 30-letý, považovaný už několik let za nejlepšího běžce světa, dokáže odolat náporu svých konkurentů. Ve skvělé formě jsou jeho vrstevníci, Němec Schade, Francouz Mimoun a Belgičan Reif, ale jsou tu i skoro o 10 let mladší Britové Piri a Chataway nebo 26-letý sovětský závodník Anufriev. Konkurence je obrovská a novináři toto finále už dopředu překřtili na závod století. Je to boj nervů i taktiky. Přesně ve chvíli, kdy zvonec ohlašuje začátek posledního kola, Zátopek prudce nastoupí. Chce rozhodnout už teď. Jenomže jakmile jen trochu poleví, přeženou se přes něj hned tři soupeři. Chataway, Schade, Mimoun. Do cíle zbývá 200 metrů a zdá se, že Zátopkova dominance za pár vteřin skončí. Narodil se v roce 1922 v Kopřivnici. V chudičké rodině byl sedmý z osmi dětí. Byl drobný ve srovnání s vrstevníky i zdánlivě křehký. V 16 letech nastoupil ve Zlíně do Baťových závodů a k tomu studoval Baťovu školu práce, která byla známá svým přísným režimem. Takže když mu jednoho dne oznámili, že se zúčastní běžeckého závodu, bylo těžké se vymluvit. Zkoušel to, říkal, že je slabý, ale doktor prohlásil, že mu nic není a že poběží. Dopadlo to zvláštně. Emil nejen, že závod nezabalil, ale začalo se mu to líbit. Chtěl vyhrát. To se mu sice nepovedlo, skončil druhý, ale i to byl senzační úspěch a on zjistil, že možná našel něco, v čem by mohl on, vždycky trochu opomíjený a podceňovaný kluk, konečně vyniknout. Začal trénovat, zpočátku s běžcem Janem Haluzou, který mu dal úvodní cenné rady, pak už navždy sám. Předepisoval si na tu dobu strašlivé tréninkové dávky, mučil se intervalovým tréninkem, kdy střídal pomalé a rychlé úseky. Neběhal snadno, lehce a elegantně. Ne, bylo to přesně naopak. Z každého jeho pohybu, z každého grimasy bylo patrné, jak trpí. Možná i tohle bylo příčinou jeho obrovské obliby po celém světě. Tento člověk prostě všem názorně ukazoval, že cestu k vítězství nemusí otevírat jen talent, ale pouze vůle a dřina. Rychle se zlepšoval. V roce 44 ve 22 letech překonal první československé rekordy, o rok později se poprvé stal mistrem republiky, v roce 46 měl v Oslu premiéru na mistrovství Evropy. V závodě na 5 kilometrů skončil pátý, svůj vlastní československý rekord překonal o 25 vteřin. V roce 45 se stal vojákem z povolání, vystudoval vojenskou akademii v Hranicích na Moravě. V armádě měl lepší tréninkové podmínky, ale ani tady ho nijak zvlášť nerozmazlovali. Běhal až po splnění svých povinností, často až za tmy, trénoval v lesích nebo v pilinách konírny. Někdy běhal ve vojenských bagančatech, která si bral jako zátěž. V říjnu 48 se oženil, vzal si oštěpařku Danu za Svobodna Ingrovou a nebylo to jednoduché. Armáda totiž tehdy musela sňatky vojáků z povolání schválit a Emilova svatba s příbuznou generála Ingra, který dělal ministra obrany v londýnské exilové vládě, se jeho nadřízeným nelíbila. Pomohl až Zátopkův úspěch na olympiádě v Londýně 1948. Tady Emil vyhrál s neuvěřitelným náskokem více než 3/4 minuty závod na 10 kilometrů. Byla to drtivá demonstrace jeho síly. Porazit ho na této trati bude v následujících letech zcela nemožné. Zátopek předstihl skoro všechny soupeře o celé kolo a zcela neohrožován dosáhl svého prvního olympijského vítězství. V závodě na 5 kilometrů, který se běžel v hustém dešti, však druhou zlatou medaili nezíská. Nechá si utéct Belgičana Reifa a přes úchvatný finish už ho nedokáže doběhnout. Je to zřejmě nejslavnější Zátopkova prohra. Zátopek, who looked right out of the race, comes after him with an amazing burst over the last 300 yards. Even Reif can hardly believe it, but Zátopek's lightning spurt has just come too late, and Reif beats him in a breathtaking finish. Ve čtyřletém období před další olympiádou v Helsinkách se z Emila Zátopka stává světová hvězda. Na závodech mu fandí desetitisícové davy a on jde od vítězství k vítězství. Překonává světové rekordy,
z mistrovství Evropy v Bruselu přiveze 2 zlaté medaile. Raifovi zde oplatí prohru z Londýna. Třikrát v letech 1949, 51 a 52 ho světoví novináři zvolí nejlepším sportovcem planety. Přesto na olympijské hry do Helsinek málem neodjede. Komunistické úřady nechtějí z politických důvodů povolit start Stanislavu Jungwirthovi, pozdějšímu světovému rekordmanovi na 1500 metrů, a Zátopek prohlásí, že bez něj nepojede ani on. Nikdo to nebere vážně, ale jen do chvíle, kdy opravdu nechá odletět letadlo z první části naší výpravy. V tom druhém už sedí s Jungwirthem oba. Tady je potřeba se na chvíli zastavit a říct si, jaký byl vlastně Emil Zátopek člověk. Přátelský, skromný, pokorný. Rád chodil mezi lidi, uměl hezky vyprávět. Denně naběhám tak 15 až 20 kilometrů. A protože chci nacvičit co nejvíc rychlost, tak běhám krátké, rychlé sprinty mnohokrát za sebou, třeba 20x 400 metrů. Úplně cizí mu byly manýry dnešních sportovních hvězd, se svými soupeři se přátelil, mnoha lidem v těžké době pomohl, tak jako tehdy Jungwirthovi. Daleko složitější je to s jeho politickými výroky a činy. Ty v řadě případů chlubení nejsou. Zátopek byl vlivem chudičkých poměrů, z nichž pocházel, přirozeně levicově zaměřený. Navíc byl voják z povolání a člověk s obrovským respektem doma i v cizině, takže komunistický režim na něj přirozeně tlačil. V 50. letech vstoupil do strany, v roce 56 se stal spolupracovníkem vojenské kontrarozvědky. V období po srpnu 68 se sice statečně vyjadřoval proti sovětské okupaci, ale v době normalizace vzal všechno zpět, omluvil se a režim opakovaně podpořil. Je těžké to z dnešního pohledu soudit. Asi nejblíž pravdě bude historik Pavel Kosatík, který říká, že Zátopek prostě nedokázal tlaku odolávat a měl strach, že ho zavře. Ale to jsme o dost předběhli. Teď jsme na olympiádě v Helsinkách 1952 a Zátopek tady znovu s převahou vyhrává závod na 10 kilometrů. Předbíhá do cílové rovinky. 30, 20 metrů, Emil je v cíli! Druhý Emilův závod na 5 kilometrů se rozhoduje až v posledním kole, v poslední zatáčce. 70 tisíc diváků, kteří Zátopkovi fandí úplně stejně, jako by to byl Finn, bez dechu sleduje, jak se ten, který měl být poražen a na dně, vzchopí k ještě jednomu útoku. Zátopek trojici před sebou znovu předbíhá. Četovej padá, Šáde už nemůže, a tak jen Alain Mimoun, Francouz, který si získal přezdívku Zátopku v stín, doběhne se ztrátou menší než jedna vteřina. Emil Zátopek vyhrává před nadšenými diváky další zlatou medaili. Má 4 metry náskok, 5 metrů. Druhý Okasa, Zátopek zvítězí výtazom za 5 kilometrů. Druhý je Francouz Mimoun, třetí je Němec Šáde. Byl to nádherný závod. Jen malou chvíli po doběhu se Dana Zátopková, stále ještě euforická z Emilova vítězství, rozběhne k prvnímu hodu své oštěpařské soutěže. Hodí olympijský rekord, který toho dne už nikdo nepřekoná. Je to unikátní případ, kdy oba manželé získali tak těsně po sobě 2 zlaté olympijské medaile. Zdá se to neuvěřitelné, ale ani teď ještě neřekli Zátopkovi v Helsinkách poslední slovo. Emil se totiž přihlásil ještě ke třetímu závodu, maratonskému běhu. Nikdy předtím ho neběžel a mnozí kroutili hlavou už jen na tou troufalostí. Vyhrát na jediné olympiádě všechny 3 vytrvalecké tratě? To je nemožné, říkali. Jenže pro Emila Zátopka, řečeného česká lokomotiva, nebylo v tom zázračném helsinském týdnu nemožné zhola nic. Už na obráce v půlce trati byl spolu se Švédem Janssonem v čele, v závěru závodu už běžel sám, bojoval jen s tratí, sám se sebou a svými pochybnostmi. Když se objevil v bráně stadionu, obecenstvo šílelo nadšením. A se z bránu maratonku běhá na olympijský stadion v Helsinkách jako první. Startovné číslo 903, československý reprezentant Emil Zátopek. Na tření 75 tisíc diváků je obrovské. Emil Zátopek vyhrál o 2,5 minuty před Argentincem Kornem a tak, jak mu bylo vlastní, skromně a tiše, s
vstoupil navždy mezi legendy světového sportu.